Tak, Briany, o čem je to? No, je to o tom, že láska je velmi krásná, ale musíte být citliví. Takže budeš hrát Arabu. To jsem nikdy neřekla. Takže můžu hrát já. Lula byla ve školní hře. Ano. Bude to první hezká věc za měsíc. Tak jo, dobře. Asi začneme čtenou zkouškou. Ty budeš Arabela, já režisérka, děkuju. Pardon. Nedívám se, čtu prolog. Prolog. Toto je příběh divoké Arabely, jenž utekla s cizím mužem. Rodiče trápil, že jejich prvorozená opustila domov a odešla do Inkolu. Co je? No nic, jen se chci kouknout. Zkoušky jsou soukromé, můžeš se na to podívat večer. To budu pracovat. Bohužel. Můžu jít zaplavat? Jo, ne, na to teď nemáme čas. Přestávka prospěje nám všem.